za vodou, v rákosí dva vodníci klábosí, hádají se o cosi, hádají se o cosi. Hádají se o gatě, a to dosti o katě, když ty na mě, tak já na tě, no hádají se proklatě. V tom šel kolem příslušník, zrovna cestou na ušní, neslyšel je, proč kušní, jen viděl, jak jsou neslušní. Nudismus je tabutu, tak jim chtěl dát pokutu, a že měl botu obutu, kopnout je chtěl do kokotu, pardon. Vodníci se bránili, policajta chytili, kalhoty mu sebrali a duši v hrnku schovali. A tak tam chlapci sedí dál, ale nikdo se už nehádá, netáhne jim na záda, mají gatě neřáda.